Dlouho nevyšlo na video. To nevadí, protože dneska si hrajeme takovou hru. Jmenuje se Hello Neighbor Pre-Alpha. Jak jste si všimli, je to velmi hustá hra. Je jako ta, co vám tady běží na screenu. Ale to nevadí, protože tato hra tak stojí za to. A dneska tak si ukážeme, co v této hře se vůbec dělá. Takže jako první, tak se spawnete takhle před jeho domem a je tam jakoby vidět, jak tam svítí nějaká věc v jeho domě a jsou otevřené dveře. Takže tam samozřejmě půjdete, ale on vás chytí. A najednou jste ve dne. Co to do prdele asi je? No, takže si řeknete, asi teď se tam půjdu znát podívat do toho sklepa. Ale najednou vidíte, wait, on tam je soused a ten sklep je zavřený. Do prdele. Děláte random sračky, ale najednou se totálně serete. Ano, tahle hra je actually hororová hra. Což znamená, že se trošku budete bát. A to je úplně jasný, protože tam jsou tady ty divný lidi. A jen tak pro info, jestli jste už někdy hráli souseda, tak víte, že má asi nějakou rodinku, že jo, nějaký dítě, který v tom sklepě má. Ale tady v hře to tak není. Tady v hře, tak jestli jdete do jeho sklepa, tak tam nebude dítě, protože je gay. Každopádně jste se toho nevšimli. Tak, právě jsem dělal nějaký random sračky. A ano, našel jsem buď kladivo, který nevím vůbec kde je, anebo páčidlo, který je vzadu jeho domu. A BTV, tady v té hře se berou věci F-kem. F jako fanda. What the fuck? Každopádně, jak jste si všimli, jsou tady i cutscény. A tohle tak je velmi strašidelná. Takže si mi prosím dávejte pozor. Každopádně, taky v té hře je klíč, jak jste si všimli u toho sklepa. A ten můžete dostat tak, že jdete do jeho domu a bude vedle televize. A nebo, když přijdete do dveří, tak vedle levých, pravých actually dveří. Jako vevnitř. Takže je to fakt goated hra. Až na to, že absolutně nevím, kde je ten zasraný kód. Takže jsem se na to podíval na YouTube. Jo. Každopádně teď mám pizzu. Dobrou noc. Každopádně tyhle zasraný židi, tak se s vámi tady rozloučej. Sice nemá nikdo rád, ale to nevadí. Nashledanou.